Bo tady je dobré. Je to chladno, zajímavé. No tady po tých schodoch sa mi zrovna nechce ísť, také si rozpadlé. Nič nevidím. Co? Čo? Tady tie schody sú také rozpadlé, Dorici. Haló? Tam nevylezem. Já si teď fotím potom. No, ale tady nevím, jak budem fotit. No, ty si tak dvojím. Tak se dajte kameru, kterou jsem fotil. Nebudem já natrát, že mám trošku nejka, nebudem do nějakého bohu. Ty krásu. No. Tady sú vane. Tady sú izby. To nepolezem, že jen tam. Co tam je? Sranda. Počkej, kúknu hen tam, co je. Co to nejde pode mnou, neprobolilo kůňa. Je, taťka šmoula. Bory, fotíš sem, či ne? Bory. Co? Sem ti poviem, mi to verí, že Bory. Bo až aká tam ísť nevidím. Bo tady to skrinky. Záchod.
Ježiš. No. Po, a to je karton. Už. Tady byly skoro nějaké kancelárie, alebo něco asi. Co? Na disky, keď fotíš na výšku, tuším, ne? Já to jdu. Paolo, jak hovedu? Ne. Ne? A ty si lozíš po takých budovách, kde jde nic pavouku? Co to je? Kde? Říkám. Proč je pavouku? Kde je? Jaj. Počkej, já to jdu takto přeběhnu. Počkej, pane, čo tady fotím? Víte, bordeli? Měli aspoň poupratovat. Nehýb psa. To je brutálna. Kupa, doleva někom. Tu je. Počkej. Strašit to bude. To já? Ne. To dáváte na webku? Nie. Já ty paranormálne one, že? Zanedbané a opustené. Aha. Co? Dajte ještě více hore. Ano. Boha. A potom to dáváte na webku. Tam se dají ještě více. Ještě více dají. Ahoj, vidíte to? Nevím.
Veri, tady máš nějakou postel. Taká zastarala, víš, taká už. Počkaj, asi prejdem iba. Máš vyfotené? Tady je to. 7.10.1999. Toť. A čo tu je? Z 99. Toť. Tady nejaké noviny dole. No. Kde sú tie noviny? Ja chcem vyfotiť. Tady, tady medzi dverama. Počkaj, počkaj. Ja sa bojím. Ty kokšaj, tu sú one. Nejaká poschodová postel. No potom čo vy s tým robíte? Čo z toho máte? Á, tak pre seba iba. Preto sa vám páči. Taký bordel. To sú izby, alebo čo? To asi boli izby pravdepodobne. Takto zanebať. No, no. Za to by mal takto sedieť. Však tam pod tým názvem šport, či jak sa to volá? No, v ten černý. No, to divne puká. Potem mi niekto... Ja idem, vieš. Co? Puká, to je jedle, co? Sprav mi svetlo, prosím ťa, bližší. Bližší. Do píska, já se točím teď. Nejde mi to vyfotit. Nejde mi to vyfotit, ne. Máte to vyfotěné? Dá se i tady. Já to mám vyfotěné. Tam ještě hory? Tam ještě taková chlupa? Nejde mi už fotit prostě, mám blbec, veďte na to mít už úplně. Co? Ja to iba rýchlo prebiehnem, hneď sme dole. Poprosím, je to tam dobre? No, keď sa podarí. Tady sa dojde hore ešte? To je prvé. Mám ešte sa, co si tie.
Hej, ne, hore, vysí.